Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u tohohle videa. Tohle video je z Robloxu, z Trouble in Terrorist Town. Teď přesně nevím, jak se to jmenuje, ale vím, že je to fakt skvělá hra. Pokud někdo znáte TTT, což natáčel Baxterix se svými kamarády, tak tohle je to samý, ale v Robloxu. A je to hrozná zábava. Viď? A já jsem traitor a mám chuť ho zabít. Já ho zabiju. Já musím najít něco dobrýho na zbraň, abych ho mohl insta-killnout. Ne, já ho musím zabít. Musím ho zabít. No. Ten mi ubral víc, než jsem chtěl. Fuck, uteč. On jestli uvidí mě a mrtvý tělo, to nebude moc dobrý. Nebude to dobrý, nebude. Počkej, takže co dělá tohle? Weapon teleport to market spot. Co? Že a disguise. Jau! Ne, au. Jau. Proč mě hituješ? To není fér. Au. No a já se musím jít vyhýlovat. Yelling. Bajek. Já nepotřebuji dead station, já potřebuji heal station. Decoy. Nechci, já chci kam, já potřebuji healy. OK. Koupím se armor, nebudou mi dávat tolik. A já už nemám na ně. Kámo, na co je tohle? Já potřebuji healy, nic jiného. Co? Já bych potřeboval scouta. Já chci scoutku. Já nemůžu fightit prostě. Já... ne, prosím. Tam já nemám náboj, já musím najít cokoliv jiného než to. Tak třeba najdu třeba... Nic, OK, to zní zajímavé. Lehký kulomet, to zní fajn. To je rychlý, s tím se rychle zabíjí, ale já se radši vezmu scoutku, abych mohl one-shotovat. To bude lepší. Musím si to dobře promýšlet. Tak jich je hodně, tak nemůžu zabít. A to je takový, kámo, co k tomu vedlo? Co k tomu vedlo? To nenávidím. Doufám, že umřete všichni. Ha, už jste umřeli. No a tady k nám to nějak je. Teďka bez tak budu zase innocent. Měl jsem docela štěstí, že hnedka první herou jsem byl traitor. Ale brutálně jsem to pokazil. Ale po mně prostě náhodně stříleli lidi, jako jen tak. Že haha, tady tohle se mi nelíbí. Dostane kulku do hlavy. Ono se to nezdá, ale ona kulka do hlavy docela bolí. Ne, kam padám? Kde jsem? Já chci nahoru. Nahoru. Kde jsem? Tady. Co to bylo? Co to je? Co je tohle? Je to... Já jsem zase traitor. Tak já jsem lucky. Počkej, musíme jít za ní. Zabijeme, kámo, my dva je zabijeme, to dokážeme. Prosím, pojď. Mám ho zabít? Ne, je to člověk. Budeme střílet s nimi, jakože jsme 100, ale teďka se můžeme zabít tebe.
Yes. Yes. Já bych si mohl teda koupit něco. Co to je? Dead Station. Hele, tak si koupíme Vipo. Vipo je fakt dobrá zbraň. Stop. A koupíme si to, ať nám neubírají tolik. Hop. A mám ještě na něco? Nemám už na nic. Ok. Vipo mám na sebe. Nemám nic, já mám jen Vipo už. Já už nemám náboje. Au. Svině, vole. Já hraju Valorant, mě jen tak nezabij, smrt. Jau. Mě zabil granát, ale zabil jsem hodně lidí. Tady tahle hra byla dost povedená. Tahle hra byla povedená, hrozně moc. Já už bych vám chtěl ukázat třeba detektiva nebo Innocenta klasickýho. Ale Traitor je taky dobrý. Ale já přísahám, že ten nestřihám. Já nevím, kam mám dát tady tuhle věc, já ji dám třeba sem. Ok, tak, hele. Tak si zkusím hru zase s tímto. S touhle zbraní. Já bych chtěl najít Deagla, to je klasická zbraň. Dobrá. Jestli zase bude Traitor, tak já nevím. Mám brutální štěstí, pokud byl Traitor. Zas. Tak to není. Kamo, nejdi do háje. Kamo, já ho zabiju. Já tě zabiju, já přísám, že ti urvu. Au. Co seš? Ale já teďka mám špatnou karmu, já nemůžu. To není fér. No tak to si za mě neděláte už. Já se na to můžu vykašlat, tak hlavně, že tu teďka máte melu. On byl. Ne. Takže to... Co se tu Kamo, what the fuck? Já nevím, kde je Traitor, já nevím, kde je kdo. Bez tak je to tenhle, hej. Tak to nebyl on. A asi je to tenhle. Neptejte se mě, proč si to myslím. Ach jo, ty vole, tady to. Já nevím, jestli vám to mám stříhat nebo ne. Pokud na tomhle videu budou 2 lajky, tak natočím pokračování. Let's go. Nevím, jak to komentovat. A teďka jsem ztratil lupiče, teda Traitora. No nic, já vám to asi střihnu, než ta hra skončí. Neuběhlo ani 5 vteřin, skončilo to. Možná, že vám ještě ukážu, že se tady kde že je to víc má, ale já nevím, kolik her už hrajou tady kdo. Ukaž. Třeba se teďka budeme moct zvolit novou mapu. Třeba. Yes. Máte tu miliardu map. A tak to není všechno. Máte tu ještě jako mnohem víc map. Tady tahle je dobrá, tohle. Nebo že bych dal Minecraft. Já dám Minecraft, to je taky dobrá mapa. Ne, dám tamto. Tamto je dobrá taky. Máme Minecraft. A já jsem v Netheru. Musím najít nějaký zbraně, třeba. Jo. A nebo já půjdu zpátky. Protože tady se mně nelíbí. Já jdu do Overworldu.
A vezmu se tady to. Yes, MK. To je jedna z těch nejlepších zbraní asi tady. Smoke, tohle. Hopa. Co je to tady? Desert, Deagle. Tak tam se dostanu, i kdybych měl umřít. Uhni. Já si jdu pro Deagle. On mě chtěl zabít. Jo. No a ven. Nebo mám... jasně, že je to traitor. Tak vidíte, že je to traitor. Yep. Je down. Kdo by mohl být ten další? Teď máme detektiva a vůbec nevím, co jako má dělat detektiv. To vůbec nevím reálně. Jeden z tady... No moment. Nemám Shina, kdo by tam mohl být. Nemám páru, sebe menší. A moment tady je docela dobré, jako tohle. To. Já se jdu kouknout po všech portálech. Ne. Já nevím. Mně přijde sus tenhle, páč má ubráno. Jako já být tím šerifem, tak se snažím zabíjet. Oh. Nahoře? Že by nahoře? Takže to seš ty. Jo, je to on. Chlapce, vyhrál jsem. Je to jenom moje vina, viděl jsi tam, je tu innocent win, takže... Ta hra je jednoduchá, když tak hrát. Ach jo. No. Natáčím 12 minut. Tak. Ale mě tady ta hra baví, takže já ji budu natáčet tak dlouho, jak budu moc prostě. Tady se to stalo. Tady mě zabili. Tady. To bylo nefér. No, já se jdu kouknout teda po těch... Asi... Já jsem zase traitor. Jaký já na to mám štěstí? Já musím brát, že to nevypadá podezřelé. Na téhle mapě bude lepší Emina. Ale tady to je skvělá zbraň podle mě. Tohle zbraň mám velmi rád. S tou se dá velmi dobře kropit. Au, 3 životy. Aha. No, to je mrtvo. Já jdu na maják. Pryč, uteč. Co je tu? Co je toto? Ho! Vymazalo se. Nejlepší by bylo já nevím. Já jdu na ten maják, tam je to Já mám Deagla. Já jsem se toho nevšiml. Já jdu nahoru. Yes! Jak se mu dal, ty vole? Jak se mu trefil? Jsem si poslal hodiny, takže už mám level 5.
fakt, že jinak jsem nebyl v desce. Jo. Nevadí. Omlouvám se, mamka mi přinesla oběd. Takže já už tohle video asi ukončím. Tak, čau čau. To je trapas.